Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes je opravdu sváteční den, neboť začínám s recenzemi na československé tanky. Skutečně jsme se jich dočkali a s pečem 9.13 tady skutečně československou větev máme, takže směle na to a vzhledem k mé systematické povaze začneme od toho nejmenšího týru, to znamená od týru 1. Vím, možná si někdo bude ťukat na hlavu, proč Superkravaťáku děláš recenzi na týr 1. Vždyť tohleto každý pre-expí po třech bitvách, nebo přeskočí za volné expy. Zkrátka, tohle možná nikdo nehraje, ale myslím si, že každý z nás si schutí tuhletu jedničku, dvojku a tak dále, všechny ty týry prostě zahraje, právě proto, že se jedná o československou větev a nebude to jako v případě jiných národů. Dobrá, pojďme tedy na týr 1, kolohousenku, už jenom ten název je prostě natolik k popukání, že prostě musím tuhle tu recenzi natočit. Je to jednoduché, dostanete se po kolohousence týru 1 na další týr 2, 3, 4. Máme tady v podstatě jenom tu větev středních tanků, ale myslím si, že je vůbec malým zázrakem, že československá větev se od dovodka dostala, když se vezmeme, jaká je tady konkurence německých, sovětských, amerických, britských a dalších tanků. Myslím si, že je to skvělý úspěch a už jenom proto cítím takovou určitou povinnost prostě představit světu, že tady nějaké československé tanky byly, byť třeba většina jenom na papíře. Pojďme se podívat nejprve na vnitřnosti tohoto stroje. Máte v podstatě na výběr pouze ze dvou gunů, jinak všechno v základním provedení. Je jasné, že si pořídíte hned to dvojkové, to znamená 45 mm penetrace a 50 alfa. To vůbec není zlé a v podstatě na tom týru 1 v tomto ohledu budete velmi, velmi dobře. Když se zaměříme tady na ta čísla, 110 HPček, to není zlé. Co je špatné, je maximální rychlost 25 km za hodinu. To opravdu nepatří zrovna k tomu nejrychlejšímu na týru 1. A musím říci, že ovlivnilo to vlastně celkový můj dojem z kolohusenky, samozřejmě v tom negativním slova smyslu. Rychlost otáčení korby ale je překvapením, přece jenom 40 stupňů za vteřinu u tanku, který je takto pomalý, je hodně, hodně slušné, jenže zase kazí to rychlost rotace věže 28 stupňů za vteřinu, to je zase velmi nedobré. Pancíř korby věže nebudeme řešit, prostě prostřelí vás všichni, opravdu všichni, i všechny ty kulomety, to opravdu nebudete mít rádi. V podstatě jediná šance, kde odrazíte, je tady tahle ta přední plocha, případně, že by to nějak sjelo po stranách té věžičky, ale na to se spolehat nedá. Dole 280 metrů, zase nejste úplně nejšpičkovější, stejně tak rádio, není to nic, ale podstatného, protože jestliže si chcete alespoň trošičku užít vlastně tu hru s kolohousenkou, tak co je k tomu potřeba? No tak dobrá posádka, ale tu asi jen tak do tohohle tančíku nedostanete. No a vybavení pochopitelně, pokud chcete zase předvádět nějaké výkony, tak si tady dáte ty krásné buchty. To je prostě úžasné, že si můžete dát ve vodku pro posádku buchty. Vlastně to myslím si, že se Wargamingu povedlo. Takový výběr v podstatě prémiového žrádelka. Samozřejmě k těm buchtám si můžete dát cokoliv, hasičák, opravanenskou sadu, to už je skutečně na vás. Co se týče vybavení, tak já jsem tady měl binokuláry, ventilaci a tuším, že pohon děla, nejsem si úplně jist, možná jsem tady použil maskovačku, sám už nevím, ale zkrátka chtěl jsem srazit tu dobu nabíjení na co nejmenší čas. A bylo to často znát, protože ty souboje jeden na jednoho jsem zkrátka vyhrával, když jsme tedy byli oba dva na ránu, tak soupeře jsem prakticky pokaždé zničil, bylo prostě znát, že to vybavení tady je. Posádka, jak vidíte, budete mít jenom dva členy, velitele a řidiče, což znamená, že v dalších tancích budete muset přidávat ještě jednoho a ještě jednoho člena posádky, takže bude trvat, než se chlapci nějak srovnají a než si to všechno vyexpíte, pokud tedy si kolohousenku nenecháte. Munice, já jsem tady
tuším, že vozil nějakých pár goldů, chtěl jsem prostě být připraven, ale na tomto týru asi to roli příliš nehraje. Já jsem to měl opravdu na to, abych si ten tančík užil, takže jsem si tady dal i kamufláž, opravdu nešetřil jsem a konec konců, kdy přijde další, řekněme, větev do té československé linie, nejspíš nikdy, takže je potřeba si užít každý z těchto strojů. Nemá si cenu říkat, že posádka by měla mít na veliteli žárovku a případně biu a maskování a já nevím co všechno. Pochybuji, že se někdo k tomuto odhodlá, ale možné je všechno. Já si myslím, že takto by to bohatě stačilo, nebudeme rozvíjet dál nějaké teorie o kolohusence a raději se podíváme na pár bitviček, ať si uděláte dojem o tomhletom tančíku. A začínáme na mapě Mittengard, to je tuším, že poprvé, co se snad v mé recenzi objevuje tahleta mapa, kterou si zahrajete pouze na těchto nízkých týrech. No a vždycky, když tady na těchto nízkých týrech začínáte, tak nebo respektive hrajete tuhletu mapu, tak vždycky někdo z těch, řekněme, začínajících hráčů zůstane takhle stát v tom kopci, to samozřejmě nedělejte. No a je to pro vás zase na druhou stranu free damage. Tady jsem dostal pěkně nasypáno, aspoň vidíte, jak funguje pancíř kolohousenky. Opravdu nefunguje a nelze čekat, že odrazíte cokoliv. Tyhle ty kulomety, to je vám opravdu dokáže pořádně nandat. Díky tomu mému rychlému přebíjení si mohu dovolit tady takhle souboj jeden na jednoho, pak přesvědčivě si vyjet a zničit nepřítele. Tady to by mohl být problém, naštěstí chlapec se unáhlil, byť tedy zbyly mu jenom dvě HPčka, to trošičku smulovaté, ale nakonec to dobře dopadlo. Zkrátka nic neodrazíte, ta rychlost je taková, jaká je, vidíte, že tím terénem jedu nějakých těch 20, 21, 22, 23, skáče to tam neustále. Zaměřování, to je trošičku buk na zaměřovači, ale není to žádná katastrofa. Samozřejmě, když jsou tanky takhle zezadu, tak tím pro vás lépe. Tady ta jednička sice má jenom 6 HPček, ale mohla by se mnou udělat rychlý proces. A tak jsem raději volil vlastně bezpečnou cestu k tomu killu, trošičku jsem nemohl zaměřit, ale nakonec se to povedlo. Otcu už pravděpodobně nestihnu, zvláště když to ještě nabourám. Rychlý pohled na tabulku, tím že vlastně za killy se hodně napočítává do těch všech prvních, druhých tříd tankistů hrdinu, tak tankista první třídy, nějaké ty stužky, nic dalšího zajímavého. Celkem tedy 5 kg, 542 expu a 315 damage. Nic zásadního, hodně nás přežilo, není příliš o čem. Vyděláno, vidíte, že jsem v lehkém minusu, díky buchtám, které jsem si objednal, ještě horké na talíř. Vypaleno výstřelu 12, přímých zásahů 10, průstřelu 10. Je to takové fair, všichni vás prostřelí a vy většinou všechny také prostřelíte snad až na toho Japonce. Tam občas může být problém, ale to možná byl spíš problém někde mezi monitorem a klávesnicí. Dobrá, a z mapy Mittengard se pojďme přesunout na velmi známé doly. Tuhletu mapu můžete si zahrát i s desítkou, takže myslím si, že všichni je dobře známe. A upřímně řečeno, na těch ultra nízkých týrech, jako mezi těmi jedničkami, dvojkami, nemám opravdu rád tuhletu mapu. Je to z důvodu, že se tady strašně kempí. Ne, že by tedy na devítkách, na desítkách se vyloženě nekempilo, ale přece jenom ten boj je více kontaktní. Tady hodně hráčů, tím, že jsou neskušení, tak zkrátka, myslím, v takovémto matchmakingu, tak si myslí, že si to odkempí na bázi celou dobu a to prostě úplně ideální není, což právě upozorňuji klikáním na mapu na to A4, kde uvidíme, jak chlapíci si poradí s tou bitvou, ale řekl bych, že příliš ne. Tady jsem zaujal takovou tu pozici klasickou, když jste pomalí a nevědete na kopec, že bych někoho trefil, kdo by na kopec jel, ale
bohužel to se nestane, tak tady aspoň medium 1 trefím. Netrefím. Snad tentokrát zase ne. Mimochodem mám pocit, že to dělo střílí tak nějak jakoby pomalu. Ve smyslu ta střela, že letí nějakým způsobem pomalu, ale možná je to jenom můj pocit. A je to takový jakoby více padáček. Takže občas trefovat nějaké tanky v pohybu může být problém. Tam jste také viděli, jak jsem najížděl k tomu křovíčku, že do toho kopce se kolohusenka chová tak, že zkrátka téměř nejede. Připadáte si jak ve velmi zpomaleném filmu a s tím je také potřeba počítat. Zkrátka ta mobilita tohle československého stroje je na prachbídné úrovni a to znamená, že vy se například na dolech nevydrápete na kopec, aniž byste byli zničeni, příliš nikoho neobjedete, nepřekvapíte, zkrátka na tohle nebo takový potenciál tenhle ten tančík nemá. U tohle tančíku je opravdu potřeba využívat toho podle mého názoru slušného děla, které umí lecos i trefit a samozřejmě lecos netrefit, to jenom potvrzuje to, co jsem říkal před chvilkou. Jinak mapě doly v tomhletom rozložení tady vidíte, že ono jakoby velmi rychle je s tím stavem hodně pohnuto, to znamená máme nějakých 7-6, teď už 7-8, máme ani ne 3 minuty z bitvy, tam konečně se vyplatilo na tu kolohusenku pořád střílet, zaplať pánu, a tady ještě jedna rána, naneštěstí nepovedlo se, takže mám pouze jeden kill a už tam do mě někdo šije z míst okolo nepřátelské báze. Chtěl jsem říci, že prostě je nějakých 3 minuty z bitvy, je tu 10-10, téměř, vlastně ne téměř, ale třetina z každého týmu zbyla. A to by nějak nevadilo na těch nízkých týrech. Problém je v tom, že teď začíná taková ta kempící část, kdy naši pořád na A4 nesmyslně kempí, někdo tamhle je na té jedničkové léně na tom ostrově, my tady obsadíme kopec, nikdo nás tady spotnout nemůže, protože oni budou zhruba někde na té káčkové léně a sem ani vlastně z binokuláry, tam můžete vidět ten velký kruh na té mé minimapě, tak ten ukazuje vlastně dohled z binokuláry, takže vidíte, že nás nemůže naspotit skutečně vůbec nic. No a je to tedy taková ta část, kde se opravdu kempí a čeká, kdo se kdy spotne dřív nebo komu dojde trpělivost a to úplně opravdu mě nebaví a na těch dolech je to bohužel častý jev, velmi častý jev. Já to tedy trošičku posunu dopředu a vydal jsem se tady na výzvěry a vidíte, že jsem nestřílel, chtěl jsem v podstatě, aby naši viděli, kde nepřítel je. Teď jsem nevěděl, jestli mě naspotil, ale žárovku samozřejmě nemám, ale teď, když už jsem viděl, že na mě nekouká, dalo se vystřelit spolehlivě, dokonce jsem něco odrazil, můžeme se podívat kam. Vidíte, že je to tady tenhle ta sploštělá nebo lehce naúhlovaná, nebo jak to říci, ta horní část podvěží. No a řekněme při nějakém takovém úhlu, kdy je to lehce v záklonu, tak můžete odrazit, ale jinak se vám to prakticky nikdy nepřihodí. Dobrá, druhý kill, zničil jsem právě toho hráče, který neudržel nervy na úzdě a vyjel celkem nesmyslně, ale to už je jeho problém. Já vyzývám stále ty naše borce, aby vyjeli z báze. Stále se k tomu nemají, až snad teď za stavu 12-10, skutečně skvěle. Tady možná trošičku riskuji, že mě někdo naspotí skrz tu mezeru mezi těmi křovisky. Naštěstí se tak nestalo, nebo alespoň po mně nikdo nestřílel. Z toho usuzuji, že jsem naspotován nebyl. Zabíjám bino a čekám. To je právě to, o čem jsem hovořil, že je to o neustálém v podstatě tady čekání za tohoto téměř rozhodnutého stavu. Ve smyslu, že už nás mnoho nezbývá na obě strany. Tam se Light Tractor spotl po tom, co zničil našeho.
takže 12-11 je to ještě lepší. Sice vím, kde je jeden, ale tam prakticky bych na to sázel jako první místo, kde bych si musel vybrat, kde patrně soupeř je, takže to pro mě až tak překvapivé nebylo, nebo respektive příliš mi to neodkrylo karty soupeře. Má navíc 5 kg, takže on tam má dobré postavení. Uvidíme, jak dále. Už si říkám, musím sjet, tady zkrátka něco udělat. Tam se kousenka spotla a já to samozřejmě nebudu brát tady tím spotkem, protože tam bych byl skutečně na ráně. Místo toho trošičku takhle objedu. Opět ty přesuny, vidíte, to 7-6 km prostě. Nejede to do žádného kopce a velmi prachbídně. Tady jsem zkoušel, jestli by nešlo ji trefit nějak z téhle pozice, ale byl by to nesmysl, špatně se tam dá kryt. Takže teď už zbývají dva nepřátelé. Vyměnili jsme jeden tank za jeden tank, takže 13-12. Já doufám, že jsem předtím naspotován nebyl, nebo alespoň mě úplně nemusí čekat takhle z téhle strany. A je tomu tak, vidíte, že ještě on je otočen, se dělá takový jakoby obrácený sidescrap. To se na těchto týrech opravdu moc nevidí. Třetí kill, no a tamhle už je ten borec v tom německém rychlopalném tančíkovi. 4 killy, nedopřál jsem mu nakonec válečníka, dobře pro nás. Je to opravdu smutné, že jinak takto nízkých týrech se opravdu ty bitvy tak to neuměrně prodlužují. Myslím si, že tahle ta mapa má docela problém, co se týče času odehrání. Schválně bych chtěl vidět ty statistiky, jak dlouho se hraje na těchto nízkých týrech, na dolech, a jak dlouho ten Mittengard a já nevím ještě, jaké mapy. Ale nebudeme to řešit. Opět tankista první třídy. Vidíte, že tentokrát jsem něco nasvítil. Celkem 417 damage, 4 kily, 548 expo, že plus minus podobně jako v té první bitvě. Snažil jsem se vlastně tu kolousenku hrát tak jakoby aktivně, přistupovat k tomu tak, že co si sám neudělám, to nemám a že to neodkempím. Byly takové pokusy, ale neskončilo to nějak slavně, navíc ta nuda z toho stroje pak ještě narůstala. Nechci ale končit takhle pesimisticky. Kolousenka je určitě zajímavý, tier 1. Určitě se nedá říct, že by byl nejlepší. Američané, případně Němci, si myslím, že tím, že tam mají ten kulomet, tak disponují lepšími stroji, ale když to hrajete trošičku s rozvahou, tak to dělo se vám celkem odmění. Pancíř samozřejmě téměř nikdy, protože žádný nemáte, ale tier 1, co byste také chtěli. Navíc od lehkého tanku, na to nezapomínejme. Dobrá, tak to by bylo všechno. Kdo si chce rozjet československou linii a chce jí jet poctivě po jednotlivých týrech, musí se přeexpit přes ten první týr. Když si ho zahrajete, dostanete takovýhle stroj, který se nestratí, není určitě nějakým způsobem podřadný, jak měla řada hráčů starost právě před vypuštěním československé tankové větve, a to je, myslím si, že je ta hlavní a pozitivní zpráva. Dobrá, tak to by bylo všechno a já doufám, že se vám recenze líbila. Pokud ano, budu rád, když dáte tomuto videu like, případně jej budete sdílet, nebo dáte mému kanálu odběr a já se budu těšit u dalších recenzí, návodů a replayů.